Dobré ráno, já vyrážím na pravidelnou kontrolu do nemocnice. Vůbec se mi nechce, jsem hrozně ospala, no, ale musím. Já už mám po odběrech, nesu si do laboratoře a pak si půjdu do kavárny. No a ještě vám zase ukážu tradičně, jak to tady se zase zazelenilo. Máte každý měsíc reportáž z parčičku před modrým pavilonem. Jo, začíná to krásně tady zelenět i kvíst. Uf, jsem doma. Dneska teda to bylo náročné, protože nebyla moje paní doktorka. Byl tam jeden pan doktor, který není omenomen. Naopak, pokud by byl opak omenomen, tak je úplný opak omenomen. Nebudu říkat jeho jména, ale řeknu, že to bylo fakt hodně pomalý. Byla jsem objednaná na 10:00, dostala jsem se do ordinace téměř před 12:00. Skoro jsem usínala na chodbě, protože prostě... Jako mě by nevadilo, kdyby jako rovnou odhadli síly a řekli, dobře, tak jako jo, vím, že já to někdy vlastně nechápu. Já si vždycky říkám, když přece musí vědět. Ale pak jsem si to uvědomila, že pan doktor prostě hod nemá takovou rychlost. No ale už jsem doma, jdu si dát něco malého k obědu. Přiznám se, vařím si kukuřici, protože mám na ní fakt chuť. A pak tady musím máknout. A to docela dost, protože zítra tady je kurz Jitky, tak jako nechci, aby tady bylo, to vypadalo, jak to vypadá. Potřebuji ještě za účetní poslední papíry, jsem tady dohledala a tak řeči, ať je zaarchivuje, abych já je tady neměla někde povalující se a pak je zase nenašla. No a potřebuji na poštu a vyzvednout si v zásilkovně něco na vlasy. No, takže tak. Ještě jsem vám vlastně zapomněla říct, že výsledky jsou v normě, jupi, to je vždycky dobrá zpráva. A možná se vám zdám taková unavená, tak já jsem už od rána teda trošku byla unavená. A musím vám říct, kdo mě, už jsem to psala někde na Facebooku, myslím, já jsem vlastně část toho čekání od odběru krve do vlastně čekání před ordinací trávila v nemocniční kavárně. Je to taková, je to tam příjemný. Je to tam příjemný, když tam zrovna poblíž vás nesedí pán, který si myslí, jako že vás zajímají všechny jeho telefonní hovory. Mluví na hlas, dá si dokonce hlasitý odposlech, to znamená, asi si myslel, aby mi neutekl nějaký kontexty. Takže jsem nedobrovolně slyšela, jak mluví s kolegou, s manželkou, s kamarádem. A navíc měl pro mě docela jako nepříjemný tón hlasu, ale hlavně styl vyjadřování, tak trošku jako šovinista s egoistou. A když už jsem to nemohla po nějakým třetím hovoru jako dost jako dát, tak jsem za ním šla a slušně jsem ho poprosila, zda by nemohl si telefonovat ven. A on mi řekl, že ho bolí nohy. A normálně telefonoval dál. Prostě není to o tom, jestli do kaváren mají chodit děti, nebo ne, do kaváren mají chodit vychovaný lidi. To je úplně jedno, jestli dítě nebo dospělej. Když to není vychovaný, tak to do kavárny nepatří. Já jsem tam fakt nešla poslouchat jeho story a jeho problémy. Každý máme svých problémů, dostat na co ještě poslouchat cizí. Takže jo, a to jsem se ještě zapomněla říct sluchátka. Kdybych měla aspoň sluchátka, ale já jsem neměla ani ty sluchátka. No, takže tak. No, jedu na tu kukuřici, už se tam vaří, tak mějte se krásně, já se ještě dneska možná ozvu. Tyhle sakury jsou každý rok tak krásný tady, tak nádhera. Sice prší, ale tyhle ty obrovský truhle rozkvetlý mi tady fakt udělali radost na tom náměstí. A Samson je umytej a stříká vodu. Měli ho minulý týden, to jsem tady nenatočila, když jsem šla kolem, ale ty truhle jsou fakt krásný. To nějak do mě vnesly tu jarní pohodu.
Jediné, co mě zamrzelo, je, že jsem si vzpomněla, že v těchto truhlích původně byly takový ty stromky, o kterých tvrdili, že tady budou jako velký. No, nějaký asi zašly. Tak beru zpět, v truhlích jsou, až těch velikánských jsou ty stromy, a docela vypadá, že už nakvítají. Jo, jako zeleň tady nějaká je. Škoda, že tu nejsou stromy, ale aspoň něco málo. Já už jsem doma z města, vyřídila jsem tu poštu a vyřídila jsem i zásilku. Můžu si to otevřít, já teda vím, co tady v tom je. A když to tak vybaluju, tak si říkám, že bych vám měla asi i přiznat, že jsem prostě naletěla. Ne tady tím balíčkem, něčím jiným. Ale to až za chvilku. To musím nejdřív promyslet, jakým způsobem to, co nejlíp předat, tak abych třeba varovala vás všechny ostatní, abyste nenaletěli. Ale tady mám krásný, to se mi hrozně líbí, když v balíčcích je takový osobní. Tady je vidět, že tohle musel fakt někdo napsat ručně, to tam není vytisknutý. Chápu, že tohle je vytisknutý, ale je to super. No a mám tady teda nějakou kosmetiku, protože jste říkali, že vůbec neukazuju žádnou kosmetiku, ale já fakt mám spotřebu minimum, ale neodolala jsem, protože mám lehce vlnitý vlasy a byť si je někdy vyžehluju do hladka, tak jsem si řekla, že jedu teďko na dovolenou a k moři, na takovou malou, a že by se mi možná líbilo mít prostě vlasy vlnitý. Vůbec doufám, že to bude fungovat. Je to nějaký šampon, kondicionér a takovejhle jako glaze, jako na kudrlinkovatění. Půjdu to vyzkoušet asi i hned. Jsem velice zvědavá, takže chci si udělat prostě kudrlinky a oni by se mi měli nějak udělat sami. Musím to ještě prostudovat, je k tomu nějaký návod. No a když už jedu, tak jsem si tam přidala jeden poopalování krém, jenom abych neplatila poštovný, myslím, ale já žádný poopalovák teď nemám, takže to se bude hodit do Tunisu, kam odlítám druhý půlce května. Ale já vás vemu sebou, tak to uvidíte. Takže já jdu tady tuto firmu, která se jmenuje, není to žádná spolupráce, prosím vás, Viva Beauty, jdu to prostudovat a půjdu si udělat kudrny. Doufám, že to bude fungovat, že jsem už po tamtom zklamání, že jsem nevyhodila další peníze jako do vzduchu. Ale tady tu firmu jsem si prověřila, prosím vás, už po té zkušenosti. A o té zkušenosti, až si udělám kudrny, tak vám o tom něco řeknu. A těšte se, protože i já umím být úplně blbá. V Hradci za mnou přišla na kafíčku Vendulka a hrozně překvapila. Prosím vás, vždycky tak vyrazíte dech, jako, ale mile, fakt mile. Přinesla mi tuhle taštičku, tak se chci jenom pochlubit. Jak mě znáte, už vy mý milí kafíčkáři, kdo jste můj kafíčkář. Tady mám tuhle kytku, už tady mám od Martina byla tak, a je trošku jiná listy má, tak tady mám zakořeněnou, o víkendu ji přesadím a dostane hezký nový květináček, už ho mám vymyšlený. Tak jsem dostala zase tyhle ty krásný čaje od Sonentoru. Já teda ještě pár jich mám z toho minulého balíčku od, myslím, paní Evy, ale tady oni jsou fakt krásný. Mají krásný obaly a prostě mám je ráda. Takže umět si štěstí je umět si vybrat. Pak tohle je úplně pro mě novinka. Představte si veganský kočičí jazyčky. No tak na to jsem hodně zvědavá. No a tuhle čokoládu prostě miluju, prostě nirvána. Takže Vendulko, moc děkuju. Tak to mám umytý a nakudrnatěný. A docela jako bych řekla, že to vypadá dobře. Ještě možná tady jsem tomu trošku hrábila toho hřebenem a rozjela jsem ty vlny. Já jsem to vyfoukávala tímhle. Ono to vůbec nepatří na tenhle fén, ale nějak to tam jako šlo, to tam je to od nějakého původního fénu. To jsme my, co nic nevyhodíme. No a jako dobrý, jenom jsem si uvědomila, jestli se mi tenhle fén chce tahat sebou. Takže musím zkusit příště, jestli ten efekt to udělá i bez vyfénování, jenom že bych to takhle jako promačkala a dala na to ten glaze. No, ještě se vám otočím, ať vidíte, jak je to z druhé strany, a se i já podívám potom. No, tak jako, co?
Kdyby to takhle šlo bez fénování, u moře jenom takhle umejt a do toho takhle to zapravit a nic s tím nedělat, tak je to prostě úplně jednička, protože se mi to líbí jako efekt. A já mírně vlnitý vlasy mám, tak to jenom podpoří to vlnitost a nebudu s tím muset nic dělat. Tak uvidíme. No ale jako myslím si, že to vyhozené peníze nebyly. A teď bych se asi měla dostat k tomu, za co jsem ty peníze vyhodila, že jo? Když jsem to nakousla, když někdo něco nakousne, tak to má dojíst. Tak taky se to stahuje k tý dovolený. Já jsem zjistila, že moje úžasný korkový pantofle, který jsem nosila x let, takový ty zdravotnický, ale přitom hezký, už loni, už se trošku rozpadly. Nakonec mi nebrala ani na Sri Lanku, protože už byly polorozpadlý a prostě říkala jsem si, musím si pak koupit nový. No a takhle jsem někde na internetu, možná na Facebooku a tam vyskočí krásný Puma pantofíčky, teď je tady vidíte, vám je sem tady střihnu. A já jsem si říkala, no to je přesně, co chci, jako zdrav... A jo, až je tam deklamovali, to je zdravotní a prostě keci v kleci, jo. No a já jsem si je objednala. Jako, chápete, já, která jindy se koukám na recenze a takovýhle blbosti, tak najednou prostě asi se mi tady v té hlavě zatmělo úplně jako pff. A objednala jsem je. Na dobírku, jinak to ani nešlo. A mě to, vůbec mě to nevarovalo, jo. Prostě to bylo někdy před půlnocí, prostě říkáte si, jupi, ještě posílám Martinovi fotku a líbí se ti, mám si je objednat. A on říká, jo, to jsou hezký a to ti budou slušet, bla, bla. No. A za 14 dní přišli. Já jsem normálně přišla mi ze zásilkovny, že mi budou doručovat dobírka 940 korun. Ale já jsem si fakt myslela, že kupuju originál pantofl. No, takže jsem pánovi ze zásilkovny zaplatila 940 korun hotově a on odjel. A já jsem to vybalila a málem jsem tady spadla na zem. Tak já vám to ukážu, jo. Místo Puma pantoflí kožených a s korkovou podrážkou. Mi přišla tahle hrůza plastová. Tohle je plast, tohle je plast, tohle je plast. Kompletně celý plastový. Tomu obrázku se to podobá také hodně jako vzdáleně. Prostě typický klamání zákazníka. No jenže... Já k tomu nemám žádný doklad, protože mi žádný neposlali. Jediný, co jsem měla, jo, samozřejmě začala jsem googlit a na těch stránkách nebyly žádný kontakty. Pak jsem zjistila, když jsem zadala obrázek, ten původní, ten, který mě klamali, do vyhledávače, že takových e-shopů je asi 20. Úplně se stejnou nabídkou a taky s žádným jakoby dole kontaktama. Prostě podvod jak blázen. Úplně jako klamání spotřebitele. Než jsem volala tomu ze zásilkovny, jestli to nemůžu vrátit i hned. A on mi řekl, že už ne, že už to vybral, zapsal do systému. Tak jsem na zásilkovnu nejdřív volala. Tam máte pocit, jako už jste někdy telefonovali s robotem? Doporučuji. Výživný, fakt výživný. Nic jsem nevyřídila. Protože na každou moji otázku řekl, formulujte to jinak, nerozumím. Jo, takže... Nic, takže jsem napsala na zásilkovnu, ku podivu odpověděli a odpověděli mi, že mi můžou dát maximálně mail na toho odesílatele. Jinak odesílatel byl nějaká, teď to tady napíšu, já si to nepamatuju, hledala jsem to, žádná taková firma u nás v Česku neexistuje. No, tak jsem na ten mail napsala a napsala jsem jim, že pokud se neozvou do 24 hodin, tak to předám policii České republiky. Zároveň jsem i hned napsala to na čojku, kde jsem uvedla všechno, dala jsem tam veškerý kontakty, co mám prostě ze zásilkovny, ten štítek a všechno. Z čojky mi teda dodnes, a to už je 7 dní, přišlo, nebo možná ještě díl, na 8. Přišlo jenom to takovýto automatický potvrzení, že to přijali. Jinak se nikdo už se mnou nebavil. Na policii jsem to dala a tam mi napsali, že vzhledem k té nízké ceně, tak bohužel jako to není ani přestupek snad, jo, prostě, chápete? Já se bojím jít na černo, kdybych riskovala 20 korun a tady 940 korun, není to. Sice mi řekli, že to můžou zapsat, ale že jako my stejně nic jako nezaručují, protože to nesplňuje nějaký ty. Že by se nás muselo spojit víc, jo, kdyby jsme se spojili,
a bylo nás aspoň 12, aby to bylo přes 10 tisíc, tak už máme šanci. Jako šanci toto podat jako trestní oznámení. No, takže to je výsledek. Ale jako jinak byli milí ty policajti, jo? Ale jako nepotěšilo. Nepotěšil náš nastavený systém, že? No a ta firma se mi ozvala asi za 5 dní takovou zkomolenou češtinou, že ať to nikam nedávám a že ještě nemají sídlo a že ho budou mít, tak se mi ozvou. No od té doby se nikdo neozval. Vlastně prostě já jsem jim napsala, že podle obchodního zákoníka mě nemá zajímat nějaké sídlo, že to prostě chci vrátit peníze a na to nikdo nereagoval. Takže už jsem se smířila, že jsem vyhodila 940 Kč za tyhle pantofle, které mají hodnotu tak 100 Kč. Někde na trhu. Chodit v nich nebudu, protože i když je tam psaná 39, tak mi jsou nejenom, že jsou hnusný, že jsou nepříjemný, protože je to plast, tak mi jsou i malý. No, takže tak. Takže jsem vám jenom chtěla říct, že i já, která se snažím, tak naletím. A hrozně lituju lidi, kteří vlastně se vůbec neorientujou. Jo. Takových podvodníků musí být a je to úplně mi z toho mi je špatně, že prostě lidi, že dokážou takhle jako nehorázně, jako tohle byl fakt úmysl, jako navíc opravdu oni na tom, to jste viděli, ještě jednou to tady ukážu, ať si to uvědomíte, viděli jste, že oni tam fakt jako propagovali Pumy a v popisku opravdu slibovali hory doly černý las, jo. No nic, jak jsem stará, tak jsem blbá, tak jsem si to řekla, je to poučení, trošku dražší poučení, no. Ale teď už vím, že si budu dávat ještě 2x větší pozor a budu si ověřovat to, co kupuju. Budu si ověřovat, zda ta firma existuje, zda funguje tady u nás v Česku, zda fungují na nějaký kontakty, má nějaký recenze a takovýhle věci. No. Asi to jinak nejde. Tak. Takže tolik moje zklamání z takového malinkého podvůdku. No a vám držím palce, aby vás nikdo takhle nenapálil, protože fakt to není příjemný. A nejvíc jsem byla naštvaná sama na sebe, to je to nejhorší. Jakože mě nejvíc naštvalo vlastně, že mě dostali. Takže tak. No, já jdu něco dělat, ale musela jsem si vám tady postěžovat. A prosím vás, kdyby se mezi váma našlo další někdo, kdo má takovýhle úžasný boty, třeba oni ještě měli v červený barvě a tak, jako jakýkoliv tyhle boty, které měly být Pumy zdravotní pantofle, tak mi dejte vědět, třeba se spojíme, třeba to z ní vymlátíme. A já doufám, že aspoň ta čojka bude nějak jednat a konat. Jo? Když koná, co vím od svých známých podnikatelů, když chodí prošetřovat každou úplně pitomost, která ani se nezakládá na pravdě, tak já doufám, já jsem jim tam vypsala aspoň 8 těch e-shopů, který jsem našla, který stejně nabízeli úplně stejný shit, tak já doufám, že něco udělají. No. Zatím ty stránky pořád fungují, jo? Jako já jsem to ověřovala, takže asi zatím nic. A zatím dál kradou a oklamávají spotřebitele a je to asi v pořádku. Ne, já už se nebudu tím zatěžovat, zbytečně si kazím já náladu a to nechci, tak jenom jsem se chtěla o tom podělit. Taky to máte tak, že když vám něco chutná, tak jste schopni si to za týden uvařit i víckrát. Já teda tyhle ty zeleninové placky podle tý chili jsem dělala před týdnem, ani už skoro. Ale teď jsem dostala chuť na ně zase, jenom už mám vyjedenou ledničku, takže teď je to jenom 2 brambory, 1 mrkev a 2 šalotky, které už trošku kvetly, to je to zelený tady vevnitř, teda kvetly, jakože už jim lezlo to zelený. Všechno je to nastrouhané nahrubo a dala jsem tam navíc teď dovnitř i tu sojovku, na kterou jsem minule zapomněla. A je tam víc té mouky škrobu a škrobu, rejžový mouky, normální mouky a nezapomněla jsem na kypřící práček. A je to takový hustší. Tak si říkám, že možná vlhkýma rukama bych ty placičky mohla dělat ještě tady venku. No, tak já si jedu dělat večeři, když to jinak nejde. Jo, a navíc jsem do toho přidala slunečnicový semínka. Tak já to jdu tady, zapínám kamna. Šup, trošku to hned ubaru, ať to není rozpálený 1-2. A zkusím to teda žící nabrat, namočím si tu ruku. Asi to bude, helete, tady ta ruka není namočená.
Jo, budou lepší placičky, když je to trošku víc zahuštění. Koukejte, jak krásný. Tak já je tam jdu smažiti. V rohu najdete odkaz na vlog, kde jsem je už dělala. A v tom vlogu máte i odkaz na ten originál chili vlog, nebo chili recept na Instagram. Tak opravdu doporučuju. Chybí mi tam něco zeleného, tak jsem vyběhla na balkon a pořád pažitka ještě drží, tak tam bude pažit. Určitě tyhle asijský bramboráky, teda když tam nedáte bramborek, to nebudou bramboráky, batátky nebo cokoliv jiného, určitě vyzkoušejte. Já jsem tentokrát do té namáčecí omáčky přidala i syraču, protože nemám chili, tak jsem tam dala něco jiného pálivého. Už jsem zase jednu snědla, je to fakt výborný. Dobrou chuť! A úplně na závěr vám chci tady přečíst vyjádření Český obchodní inspekce, jo. Kdy vlastně oni mě upozorňují, že ty zmiňované stránky, kde jsem si to já objednala, jsou zařazení do seznamu rizikových e-shopů. Já se přiznám, jsem vůbec o tady tom nevěděla, takže tenhle proklik vám dám dolů do článku, takže i to je asi dobrý vědět, že prostě tyhle ty e-shopy fungují takhle špatně. A důvodem pro to bylo zařazení pro naprostou anonymitu stránek, a podle vyhledávače nějakého Hoist.com byla doména registrována na subjekt Alibaba Cloud Computing LTD, no, a z Číny je to někdo. No, a provozovatele obchodu nebylo možné zjistit, no, takže já asi nic nikdy už nedostanu, což jsem z tohohle pochopila, nicméně, jestli aspoň něco, tak jsem ráda, že jsem vás mohla varovat. Tak dejte si pozor, neobjednávejte nic, kde nemáte žádný kontakty. A když si chcete být jistý, proklikněte na Čojce stránku pro spotřebitele rizikové e-shopy. Tak jo, tak tímto se loučím a ještě jednou držím palce, abyste vy nikdy nenaletěli, protože to fakt naštve. Hlavně vás, že jo? Protože mě to teda naštvalo. V čem ale nemá Čoj pravdu, je to, že tvrdí, že už ty nefungují ty e-shopy. Já jsem ho teď otevřela a tady jsem to nakupovala já. Vidíte, že to tady normálně funguje. Jo, přesně ty, co jsem tady objednávala. A teď jsem našla ještě jedny z podobné podvodné stránky. A tam je to ještě horší. Tam se tváří jako mol.cz, přitom jako adresa je nějaký obsenovo, jo, a zase úplně to stejný, 940 korun, žádný kontakty dole, jo, ale jinak je to úplně stejný, jako jsem to objednávala, nejlepší ortopedické masážní pantofle Puma, jo, prostě, ach jo. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.